Boj o flek. Na KIS Publikum. Ahoj, díky sásy. Dobře, máte naladěné naše oblíbené rádio. Pardon, už na začátku. Jo, to se nebude pouštět, to je pro nás. Jo, to je pro vás, aha. Ježiši Kriste. Staré album Adele, Ventilor, patřilo minulý týden opět k vyprodávání. Díky singlu Calm Me Baby. Památkovou oblast skrz nás skrz. Je tedy možné, že stát bude muset těžbu zemního plynu? KIS Publikum. Číslo jedna s největšími hity. Ahoj, Kristýna Jančaříková. Asi mě neznáte, ale doufám, že se budeme poslouchat hodně často, protože se chci stát moderátorem na rádio KIS Publikum. Miluji módu, poslouchám muziku, plavu, bavím se s kamarádkama, kamarádama, vykládám, zpívám, všechno. Já jsem Romča Žamuchová, zdravím vás, přijela jsem k vám z Vizovic. A dostali mě sem moji známí kamarádi, protože říkali, že mě rádi poslouchají. Takže doufám, že se mnou vám bude fajn a posílejte mi hlasy. Tanec, hudba, lyžování, všechny sporty vlastně, ale žádný mi 100% nejde, ale všechno mě strašně baví. Já jsem David Máčela, jsem z Dolní Lhoty a do boje o flek jsem se přihlásil, abych se stal moderátorem. Koníčky, takže sport, hudba a počítače. Tak pokud jsem sympatický, co si myslím, že jsem, tak hlasujte, protože se dělat moji práci na 100%. Ahoj, já jsem Anča Cizmina a co byste o mě chtěli vědět? Koničky, sport, přátelé, zvířata a koničkem je hodně důležité, aby měla být moje práce. Hlasujte pro mě, protože si myslím, že byste mohli být se mnou velice spokojení. Já nevím, co máš. Ahoj, já jsem Kačka Pekárková, jsem z Malanovic, je mi 19 let a chtěla bych se stát tady moderátorkou KIS Publikum. Koničky, děti, komunikace s lidmi a sport. Sport, jo? No, to zdravé! Posílejte mě vlastně, prosím, protože to fakt zasloužím. Díky tomu jsem odmaturovala, tak aspoň mám nějakou tu brigádu. Díky. Ahoj, kysáci. Zdravím vás. Jsem Tomáš Křemek, jsem ze Zlína a přihlásil jsem se na tohle místo, protože to beru jako velkou příležitost. Moje koníčky, mezi mé koníčky patří poslech hudby, potom sportovní aktivity a nadále taky posazení s přáteli. Posluchači, KIS Publikum, posílejte mi hlasy, protože ptáte se určitě proč já, ale ptejte se proč ne já. Ahoj, jsem Týna, jsem z Hudkovic, přihlásila jsem se, protože jsem chtěla zkusit moderování v KIS Publikum. Tanec, zábava, posazení s přáteli, hokej a tak různě. Kterému hokejovému týmu fandíš? Se Ševcům. Posílejte mi hlasy, protože tady s váma budu ráda trávit čas, přinášet vám novinky a pouštět oblíbené vaše písničky. Já jsem Matěj Vlasovník, jsem z Liptála a přihlásil jsem se na víkendového moderátora, protože chci to zkusit, je to velice velká zkušenost a asi mě to bude bavit. Zajímám se o psychologii, mám rád basketbal, tančím a hraju na klavír. Hlasujte pro mě, protože jsem pěkný, chytrý, inteligentní a se mnou bude prostě zábava. Ahoj, já jsem Petra Sedláčková, jsem Přezolov a do rádia KIS Publikum jsem se přihlásila proto, protože bych ráda pracovala v prostředí, kde se budu cítit dobře a kde se seznámím s novými lidmi. Moje koníčky jsou četba, poslech muziky, zpěv, tanec. Jestli se společně se mnou chcete věnovat muzice a vídat se se mnou na KIS Publikum, posílejte mi své hlasy, protože jenom se mnou to bude pořádná pařba. KIS Publikum a boj o flek. Vyber si nového moderátora. Mrkni na www.kispublikum.cz.